Takže zdar lidi, tady Mates. Po dlouhé době vás vítám na kanále. Už jsme dlouho neměli fakt jako video, bylo to možná tak 3-4 měsíce zpátky. Vlastně naposledy od té doby, co jsem byl v Písku. A v momentální chvíli jsem na nástavbě v Českých Budějovicích. Vlastně od tady toho momentu začnou moje týdenní vlogy. Dal jsem si takovou challenge, že bych vlastně přes celý ten týden natočil nějaký materiál a vždycky o víkendu dotočil a sestříhal a potom to vlastně vydal na ten kanál. Takže uvidíme, jak mi to půjde. Koupil jsem si vlastně kvůli tomu i novou kameru, přes kterou teďka natáčím. Pořádně to jako využít do praxe, protože aby mi tady ta kamera ležela v poličce, jako to by bylo asi špatně využitý, takže teďka mám takovou motivaci navíc. Koupil jsem si to vlastně jako odměnu, ještě jako před Vánocema. Teďka máme, že jo, listopad ještě. Tady to je vlastně začátek mé cesty, takže teďka vlastně budete koukat na moje týdenní vlogy. Tady to je takovej kratší úvod ještě k tomu, ale začneme origo až od pondělí, momentálně je prostě pátek odpoledne po obědě, tak jsem se rozhodl, že bych vlastně natočil nějaký takovýhle úvod. Vlastně na všechno se vrhneme až to pondělí, takže vlastně tady třeba kliknu video, hodíme si rovnou pondělí a vrhneme se na to. Užívejte vlog. Dneska je pondělí, takže se rovnou vrhneme asi na dnešní den, nebudeme to nějak zdržovat. Teďka pojedeme na parkoviště na Jírovcovu, zaparkujeme auto, potom pojedeme nějak ke škole, takže vlastně v průběhu té cesty nějak jako natočím, co se bude dít. Takhle vlastně bude vypadat celý můj den, takže budete se mnou, beru vás sebou. My si teďka procházíme kolem Senovážného náměstí v Budějkách. Každopádně já mám teďka tolik času. Já jsem se dneska ráno úplně brutálně dobře vyspal, takže plný energie. Dneska to využijeme asi na bruslení na náměstí, což to nás dneska čeká, ale nevím, jestli si z toho vůbec něco ukážeme. Důležitý point dneska bude hlavně trading, protože pochopitelně New York Open, začal jsem teďka 6káčkovou výzvu od For Traders, kterou jsem tam dostal na Euro Trading Cupu, kterého jsem se účastnil. Právě budeme pušovat ten fundit. My si zároveň dneska ukážeme taky něco z mojí strategie, koukneme se na New York Open, jak to vlastně vypadá, ukážeme si pár strategií. Tak v momentální chvíli se nacházím na intru, takže teďka si po škole hodíme takový kratší trading. Ukážu vám vlastně nějaký základ mý strategie, vlastně jak to funguje a tu strategii vlastně můžete vidět i tady za mnou. Já ji mám napsanou na tabuli, což my si to všechno prostě řekneme, jak to má být, co vlastně využívám na tu svoji strategii na New York Open. Asi se na to vrhneme, nebudeme to zdržovat. Vlastně jediný, co potřebujete vědět k té strategii, je označování si highs a lows z předešlého dne, což to je vlastně úplně jednoduché, my si to tady můžeme ukázat. Máme tady vlastně low ještě z 11., což to je trošku později, ale protože je tady to hodně významná úroveň, tak jsme si ji označili. Potom tady máme další low, který už je ze 2 ráno, to už je 12. Tím pádem dneska 15., protože je pondělí pochopitelně, tak se vlastně víkend, že jo, to nezapočítává. Do toho máme tady ty označení 2 highs. Tím pádem lows si asi ani označovat nemusím, protože podle mýho bias a podle fundamentu bychom měli jít na euro nahoru. Tím pádem nebudeme se vůbec zaobírat lows a tímhle. Máme tady označený fair value gap, kde budeme sledovat jenom reakci toho, co se vlastně stane. Pokud tam budeme mít nějaké potvrzení velké svíce v polovině toho fair value gap, když si to teda označíme, tak je to přímo zde. Tuto. Tak pokud se nám to označí pod čarou, tak jednoduše budeme čekat na nějaký vstup zhruba v té zóně na 1700. Pokud se nám ta svíčka uzavře nebo nám zasáhne knotem semka do toho fair value gapu a pojede nahoru, tak bych hledal trade asi buď v tady tom order bloku až, který jsem si tady zaznačil ještě předtím, to bylo vlastně taky hodinový time frame, tak uvidíme, jestli bude nějaká reakce tam. A pokud půjdeme čistě nahoru a nebudeme se dotýkat žádný z těch zón, což se taky teoreticky může stát, protože order block ani fair value gap ještě vlastně nebyl tam žádný zásah. Takže my tam teoreticky můžeme jít přímo nahoru. Tím pádem já bych si teda musel najít úplně novou stratu,
protože tady na to bych nebyl připravený, ale taky je možný, že si vlastně nemusíte ani vzít obchod. Občas je lepší, když ten obchod nevezmete a počkáte si na další den, kdy prostě budete mít ten A+kový setup, což uvidíme, jestli se nám teďka vyplní. Moje strategie si myslím, že mi funguje dost dobře, zatím jsem na té strategii z 2.1 risk reward měl asi 60 nebo 75%, nepočítal jsem to přesně, ale měl jsem tam celkem vysoký čísla. Tím pádem my si počkáme na ten výsledek, máme 15.28, tak nás vlastně za chvilku čeká už ten New York Open. Tím pádem poslední svíčky jsou strašně malinký tělíčka, tím pádem malý pohyb a podle mě čekání na ten New York Open. Žádný novinky tady dneska nejsou, což je pro mě asi ideál. Minule, když jsem právě měl ty novinky, třeba v 16 hodin, tak mě to strašně protikladlo oproti týmní strategii. Protože když máte novinky, tak pochopitelně vysoký pohyby nahoru dolů. A když jsem měl položený obchod už nějak v 15.35, tak mě to vybralo. Hitnul jsem stop loss instantně prostě. Zkazil jsem si tím vlastně průměr na svém win rateu. Takže na to si dávejte pozor. Pokud vás čekají nějaké novinky ještě vlastně po tom New York Openu, tak si zkontrolujte, jestli jste schopný vlastně s těma pohybama, co jsou za celý ten den, schopný dát take profit nebo uzavřít obchod do té doby, dokud ty novinky nebudou, anebo to risknout a jít i přes ty novinky do toho tradu, což jako upřímně bych to neskoušel. Já obchoduju day trading a někdy i scalping, záleží podle toho, jak rychle je ten obchod, ale spíš jsem day trader a tady ta strategie funguje hodně na day trade. Je to strata, kterou mě naučil Tomáš Forex, takže díky němu vlastně tady tu strategii dělám. A máme 15.29 a 5 vteřin do Openu, takže teďka budeme sledovat, co se děje na minutovce. A tady je to důležité, protože tady jsem si označoval zónu 17 500, takže uvidíme. Zatím pohyb nahoru, ano, pohyb nahoru. Ještě chci oznámit, tady ta strategie, vy vlastně prvních 5 minut čekáte na to, dokud si vlastně dokud si cena neurčí, dokud si trh vlastně neurčí svůj směr. Takže vy vlastně od 15.30 do 15.35 čekáte. Potom si označujete highs a lows přesně v tady tom období. Takže podle toho i si jako z knotu. Není to přímo uzavřená svíce, ale označujete si i ten knot. Takže potom, co se vám vlastně ten knot uzavře, tak vy si označíte highs, lows za těch 5 minut, prostě nejvyšší, nejnižší bod. A potom už jenom berete obchody na retestech nebo na fair value gap, dalších potvrzení. Vlastně té příležitosti, kterou tady budeme mít, což to asi vysvětlím v průběhu, bude to tak jednodušší určitě. Teďka budeme čekat těch 5 minut, už 4 minuty. Každopádně já si myslím, že pondělí je tady na tu strategii úplně nejlepší. Žádné novinky tady nejsou, takže úplný ideál. Sice nebudou tak velký pohyby, jaký by byly vlastně s novinkama v 15.30, což ty novinky budou zítra a koukal jsem, že celkem velký a bude to hodně zasahovat do euro-dolaru, takže uvidíme, jak to dopadne zítra, ale dneska bych si chtěl dát na poprvé ten profitabilní obchod. Každopádně já už si rovnou připravím MetaTrader, hodíme si tam euro-dolar a 6káčkovou výzvu, kterou jsem dostal na Euro Trading Cupu, kterou jsem tam u nich vyhrál, takže díky nim teďka můžu tradit přes Fundit účet a není to jenom přes soutěž, ve který jsem byl. Ještě 3 minutky. Ještě předtím doporučuji meditaci. Zameditovat si vlastně třeba po příchodu do školy nebo už jako hnedka ráno, vlastně, když máte svoji ranní rutinu, tak prostě udělat co nejvíc věcí, přistat si prostě třeba v 5 ve 4 ráno, stihnout všechno, co jste chtěli, dát si studenou sprchu, prostě vlastně tu ranní rutinu, kterou si vytvoříte sami a kterou vám třeba může vytvořit váš coach nebo mentor, nebo si ji uděláte pomocí ChatGPT, což je asi jako jednodušší a levnější. Když si ji budete držet a budete vlastně disciplinovaný dost na to, abyste tohle vydrželi dělat třeba jako fakt dlouho, klidně i celý svůj život, tak si myslím, že je ideálka. Už máme otevřenou svíci 15.33. A jak říkám, velký pohyby to zatím nejsou, já si rovnou změřím, jak jsme na tom teď. Je to zatím pohyb jenom o 35 pipů. Už tam jsou větší pohyby, výborně. Na MetaTraderu mi tam svíčka sjela rychle nahoru a potom se to vrátilo zpátky na svoji pozici, co tak sleduju. Price action je taky
možná součást i mý strategie, ale to si sleduju tak jako navíc, protože podle toho dokážu odhadnout, jak je vlastně nebezpečný vstoupit do toho obchodu nebo ne, což to je taky důležitý sledovat a to se rozvíjíte jenom tam. TradingView vám tady to třeba neukáže, protože ten se updateuje každých 5 vteřin, zatímco na MetaTraderu máte ty pohyby okamžitě. 4,4 pipů zatím, což to je v pohodě. Kdybychom dali 50 přesně, tak máme úplně ideálko. Vlastně na 50 jednotkách nebo 5 pipech se tady ta strategie obchoduje úplně nejlíp. Zase když tam máte hodně vysokou range třeba přes ty novinky, tak je těžký vychytat nějaký obchod, protože ta cena vám furt lítá nahoru dolů. A nebo se vám zasekne zase v té spodní nebo horní zóně a nemůžete dostat to potvrzení právě z té zóny dole. Tím pádem, kdybychom se vlastně pohybovali tak v půlce a měli jsme konzolidaci s tím, že by se dotýkala zóny nahoru a dolů, tak tím pádem by tady to byla dost dobrá strategie na to, aby jsme vzali obchod, ale protože my vlastně nemáme momentální chvíli označení ty highs, takže teďka si je tady označím a hnedka se vrátím k myšlence. Tady máme low, rovnou si dám takhle, zde low, potom máme high a to jsme trefili přímo zde na 550 akorát, výborně. Tady ty přesné čísla jsou o něco lepší, máme teda pohyb o 44 jednotek, 4,4 pipu. Tím pádem to asi smažu a teďka už jenom čekáme na retesty, na svíčky, což vlastně, jaký budou teďka pohyby v té zóně. A podle toho čekáme na ten obchod. Vím, že většinou to je třeba tak do půl hodiny, že stihnete udělat jeden obchod, ale občas se taky stane to, že je konzolidace. Dneska je to možný, protože ty novinky právě nejsou, takže můžou tam být nějaký pochyby, jakože nahoru dolů tohle. Žádný velký spajky bych nečekal až na 16 hodin. V 16 je vlastně už po New Yorku a tam se berou další objednávky od retail traderů. Tím pádem my čekáme na ty větší pohyby. Teďka už jenom potřebujeme, aby jsme se dotkli high a low, jedný z těch zón vlastně, na který bychom si to vysvětlili. Teďka se nám tady vlastně udělali 3 svíčky hnedka vedle sebe už od 15, 20, 34. Price action zatím o ničem, tady to vypadá jako konzolidace tady na tom high. Tím pádem podle bias, který jsme měli long, takže bullish, tak bychom mohli dát asi longa. My tady vlastně máme ještě nevyplněnou zónu order bloku, což jakoby potřebovali bychom to potvrzení. Nejlepší by bylo, kdybychom zajeli nahoru dolů a takhle. Ale v momentální chvíli nám hodil celkem dobrý pohyb nahoru. Probořili jsme to high. V tuhle chvíli my už čekáme jenom to, dokud se nedotkneme zóny na 631, kterou máme přímo tady nahoře. A nebo pokud se vlastně zase nevrátíme do tady té zóny pod high. Čekáme vždycky na uzavření svíčky. To je jedno z potvrzení, který musí být vždycky. Další potvrzení jsou retesty, potom jsou vlastně order bloky na vyšším time frameu, ale zatím jenom čekáme. Máme další pohyb nahoru. Svíčka se nám uzavřela s obouma stejnýma knotama, jak nahoře, tak dole. Tady máme průtrh nahoru, takže dneska to vypadá na long. Počkáme chvilku. Potřebuji se vrátit do té high zóny. Pokud se nevrátíme do highs, tak je hodně pravděpodobný, že ten obchod nevyjde, protože žádný potvrzení rovná se menší win rate, protože si nejste jistí s tím, že to fakt vyjde, že jo. Takže já si tady rovnou hodím lot kalkulátor, aby jsme věděli, v jaký velikosti my si můžeme hodit. My si vlastně označíme, když chceme házet longy, tak si označíme zónu high a stop loss si nastavíme na low přesně. Tím pádem nám Forex kalkulátor vypočítal, ještě když si to tady upravíte, my máme účet o velikosti $6,000, takže semka si napíšu 6,000, dáme si risk reward k 0,5%, my si necháme stejnou, potom my si tady ještě vybereme styl, visibilita, takhle máte nastaveno. A teďka se nám ukážou přesný loty, kolik vlastně berete na stop loss a take profit. Tím pádem já si hodím přesně loty žádná celá 64 a už jenom čekáme na longy. Uvidíme, jaký bude retest. Já každopádně sundám si ještě ten magnet, takže zase 550, stop loss si dávám na low, čekáme na to potvrzení, do té doby pozici neotvírám. A my bychom místo 2 risk reward mohli hodit přímo tady tu zónu high. Ještě uvidíme, jaký velký pohyby půjdou. Mohli bychom dát daily bias nahoře na 631, jak máme označeno. Tím pádem já už si rovnou dám setup.
Teďka jsme hitli spodní zónu, highs, máme v ní namočený knot, čekáme na uzavření svíce, pokud nám tam uzavře tělo, tak beru obchod. Což to by byl asi nejrychlejší open, co jsem jakoby měl, který by mi teoreticky podle strategie mohl být. Takže teďka je to jenom čekání. Máme ještě 10 vteřin. A vypadá to, že uzavřeme knotem. A je to tak. Tím pádem nedostatečný potvrzení, pořád čekáme na nějakou konfirmaci, že to vyjde. My tady vlastně máme už nějakou zónu, kterou si taky zaznačím. Tady máme minutový order block, ale pořád se počítá. Tady děláme rychlý pohyby teďka a uvidíme, jak nám uzavře tady ta svíce. 570. Dotkneme se možná vrcholu tady toho knotu, předpokládám. Ale tělo uzavře nad tím, takže já už tady budu vyhlížet obchod z té zóny teda. Stop loss si nechám ve stejné úrovni, jenom bych si to vlastně mohl přenastavit a udělat si úplně jiný target. Tím pádem mně se zvýší velikost obchodu, takže ten obchod bude pochopitelně trvat díl, ale myslím si, že ani tak velký stop loss nepotřebujeme. Uzavřela si svíce v zóně, tím pádem tady už beru obchod. Tady si otvírám long přímo zde, takže máme otevřený long na 572. Stop loss zůstává stejný, takže rychle si to zapíšu sem. A take profit máme na úrovni 1776, 706. Teďka je to vlastně jenom o čekání, teďka čekáme na to, jak nám vyjde obchod. Tím pádem my už se vlastně z těch tabulek můžeme vrhnout na nějakou tu kratší analýzu. Já už tady mám otevřený obchod, tady ta zóna bylo moje potvrzení. Označili jsme si high-low vlastně v těch 5 minutách od 15:30 od 15:35. Tím pádem tady jsme už vlastně měli uzavřenou svíčku. Udělala se nám rovnou zóna order bloku. Tím pádem my jsme čekali na potvrzení. Hnedka jsme tam vyjeli, potvrzení z order bloku jsme dostali, uzavřela se ta svíčka totiž i tím tělem, druhá úplně stejně a šli jsme nahoru. Tím pádem já jsem si tady v té zóně otevřel obchod a teďka vypadá, že pojedeme nahoru. Takže další update bude asi až po skončení tady toho tradu. Pokud se dostaneme do poloviny, tím pádem do 1 risk reward, tak si hodím break even, tím pádem zruším celý tady ten stop loss. Nechci to zatím riskovat, prostoru potřebuju hodně, tím, že není vlastně nějaký velký pohyb. A máme celkem velkou pozici, protože od openu až po take profit nám to počítá na 134 jednotek, takže 13,4 pipu. Takže to bude obchod aspoň do 6 večer. Takže já si rovnou hodím na TradingView 18. hodinu. Uvidíme, jak se to do té doby vyvine. Každopádně screenshot semka někam vložím. Uvidíme se asi u pokračování vlastně ještě večera. Já teda vím, že hodně z vás ze třídy ví, že trading, tak jsem si chtěl připravit takovou menší prezentaci k tomu vlastně, co to je, protože hodně z vás asi neví, co všechno vlastně ten trading zaobírá. Hodně lidí si třeba myslí, že to je gambling nebo něco takového. Je to přitom strašně jakoby složitá, komplikovaná věc, kterou jsem se už učil asi 2 roky, budou to 2 roky, tak tady udělám takový malinký shrnutí vlastně toho, co to je. Vlastně byl jsem ve školení, který jsem měl ta začátky asi půl roku, tak půl roku to jsem byl pod školením u kouče z Funded Mind, proto tady mám vlastně i takovéto logo, protože to je vlastně ještě z jeho dokumentu, který mi on vlastně posílal, z těch jeho školení, který mi on vlastně dával a takhle. Takže takhle by vypadaly jakoby nějak moje začátky, tady to jsou vlastně ty dokumenty z toho. Podle toho jsem si taky naučil pořádně jako obchodovat na těch trzích. Takže vy si vlastně vysvětlíme, jak funguje ten trading. Trading je hra s nulovým součtem. To znamená, vlastně jednoduše, vy berete někomu peníze a ten druhý je vlastně ztratí, anebo naopak, že vy o ty peníze přijdete a někdo je naopak získá. To jsou vlastně jednoduše transakce, které jsou vlastně propojené mezi těma 2 obchodníkama. Proto vlastně nejsou žádný peníze jakoby navíc, ale pořád se berou nebo dávají. A to je vlastně ten nulový součet. Ten druhý obchodník je vlastně někdo jako já, který mu vlastně ty peníze třeba vezmu. A vlastně Forex tak teďka obchodují euro-dolar, vlastně přechodný změny, což to si můžete porovnat tak jakoby se směnárnou. Vy vlastně koupíte třeba za euro-dolary, tím pádem vy tam máte prostě nějakou transakci a stojí to prostě nějaký peníze a vy na to musíte vydělat tím, že je vlastně převedete zpátky za větší cenu. Tím pádem, kdybych já třeba za český koruny koupil 1 euro, tak mě to stojí 25 korun. Ale když to převedu zpátky a zvýší se třeba cena eura, tak tím pádem mi třeba přijde 30 korun a na tom já vydělávám, na tady těch změnách na trhu. Tak fundament to je vlastně
jak funguje ekonomika, jak fungují trhy, tak vy si vlastně zjistíte ty fundamentální informace a potom zjišťujete ještě technicky, který se vlastně zjišťují pomocí analýzy na tradu. Tím pádem vlastně, jak máte ty grafy a svíčky, jak tam máme napsáno, vlastně celý proces je zprostředkováván brokerem, který řídí transakce mezi oběma obchodníky, což vlastně jsem já a ten druhý obchodník, mezi kterým to obchoduju. Ten broker, to je vlastně někdo, kdo to zprostředkovává za vás, to je vlastně ta aplikace, přes kterou vy jakoby obchodujete. Hlavním cílem tradingu je dosažení zisku, což je asi úplně stejný jako u každého podnikání, pochopitelně. Jako obchodník na změnách budu vydělávat na změnách ceny určitého aktiva, což jsem vám vlastně taky před chvilkou vysvětlil. A příklad už asi není nutný to, když si budete chtít, tak si ho přečtěte nebo si to vyfoťte, ale já už jsem to tak jako lehce shrnul, že vlastně vy, když si koupíte nějaký aktivum, nebo třeba ten Bitcoin za 40 000 korun a to je vlastně to vaše entry, ta vstupní cena, za kterou to koupíte a prodáte ho za 60, tak ten rozdíl tam činí 20 000 dolarů. Takže vy vlastně na tom vyděláte právě ty peníze. Co tam máte? Což to je pozice longu, potom je ještě short, ale to je taky lehce složitější téma. To je vlastně čekáte s tím, že to padne dolů. Tím pádem vy, když víte, že je třeba špatná ekonomika a víte, že třeba Bitcoin padne, tak vy si hodíte short pozici, vy vstoupíte do obchodu s tím, že vy to prodáváte a potom to koupíte za levnější. Tím pádem vy to vlastně ani nemusíte vlastnit. Ono stačí, když si rovnou prodáte ten Bitcoin a potom ho nakoupíte levnější. Tím pádem máte tu slevu a ještě na tom vyděláte právě ten kapitál navíc. Což máme tady taky popsaný do detailu. Minimální vklad, tak to je od koruny dál. To je od koruny dál, ale pak si tady vysvětlíme věc, protože já si myslím, že hodně lidí neví o kapitálové arbitráži, tady u nás je třídy, což to vysvětlím za chvilku, tak s tím vlastně může začít teoreticky každý tady ve třídě. Dejme tomu, je to od asi $50 vejš, takže vy vlastně si koupíte výzvu, tím pádem vy dostanete třeba nějaký kapitál, což za $50 si koupíte třeba 6 000 a to máte virtuální kapitál, ještě počkejte. Vy máte ten virtuální kapitál, tím pádem vy vlastně neobchodujete své peníze, ale peníze té firmy. Takže vy se jakoby vypůjčíte a potom na změně té ceny, tím pádem, když máte tu 6 000 například, tak berete ty procenta z toho. Dejme tomu, kdybych já vydělal na té 6 000 třeba 1%, tak mi přijde do kapsy vlastně $60. Místo toho, abych obchodoval třeba s těma $50. Je tady strašně velký rozdíl mezi tradingem a investováním, což vlastně, Petře, to je hlavně pro tebe. Trading se zabývá hlavně technickou analýzou, zatímco investování je hodně o fundamentu, prostě o tom, co se děje ve světě, takže k tomu sledovat grafy vlastně je k ničemu. Ty vlastně potřebuješ jenom vidět to, co se děje ve světě a podle toho máš ty pohyby. A technická analýza, kterou dělám hlavně já, tak to je ten trading v těch menších timeframech. Tím pádem já můžu vlastně brát obchody na třeba 10 minutách. Že vlastně koupím a prodám to, během 10 minut mám ten obchod a vlastně na tom vezmu ten zisk. A investování je dlouhodobý, takže to je vlastně už od jednoho týdne dál, až třeba jako po roky. Ze svých osobních zkušeností můžu potvrdit, že to není jenom finanční růst, ale i osobní, protože je to hodně psychicky náročný. Vy vlastně, když začínáte a máte tam ty první ztráty, tak si prostě řeknete, že to nemá smysl. Chcete s tím skončit, tím pádem vy vlastně potom jste v mínusu ještě vlastně se špatnýma zkušenostma. Nesmíte to vlastně vzdát, musíte se vzdělávat a já si myslím, že hodně v tom pomůže hlavně nějaká komunita, nebo prostě dejme tomu někdo do vás podpoří. Třeba jako i rodiče stačí. Já už jsem si vlastně vytvořil svoji komunitu na Discordu, kterou od ledna teďka zakládám a pojede do ní vlastně i Petr. A to vlastně budeme mít už jenom kolektiv tady těch lidí, kteří v tady tom prostě jedou. S tím, že my si budeme vlastně tak jako doučovat. Že vlastně já tam budu jako coach a budu vlastně dělat to samé, co ty moji kouči před 2 rokama, jak jsem začínal. Takže bych tady to vlastně už dělal já. Potom vlastně tady je takové vysvětlení toho, co je Forex, akcie a krypto. Takže Forex, to jsou vlastně ty měny, že vy vlastně obchodujete rozdíly té ceny, tím pádem třeba jak se mění koruna proti euru nebo euro proti dolaru a tak. Tak to je Forex. Potom tam máme akcie, což akcie asi všichni znáte. To jsou cenné papíry akciových firm, takže dejme tomu třeba Starbucks, Tesla, dokonce i McDonald's má vlastně akcie. A potom je tady krypto, což to je vlastně jenom digitální měna, jako třeba Bitcoin, Ethereum a další. Otvírání hlavních burz, to je důležitý hlavně u tradingu, ne u investování, protože tam se většinou na tom trhu dějou ty největší pohyby.
tím pádem máme tady vlastně Londýn, který nám začíná v 9, tam jsou největší pohyby, takže hodně tradeů začíná obchodovat už v 9 ráno, tady v Česku samozřejmě. Potom se vlastně obchoduje New Yorkská burza, která už je od 15 hodin a to je vlastně úplně to samé. Taky jsou tam jedny z těch největších pohybů. Ta páka, to jsme teďka trošku přeskočili samozřejmě. Vy vlastně tím, jak obchodujete, to není přesně ta cena toho aktiva. Dejme tomu, kdybychom měli třeba Bitcoin, který by nám vyrost z těch 40 na 60 tisíc. Vy nevyděláte těch 20, ale ta páka vám to zvětší nebo zmenší to riziko. Tím pádem, když vy vlastně máte větší páku a dáte si tam těch $100, tak ono vám z toho udělá 10 tisíc například, což je páka 1:100. Že ono vlastně zvětší ten kapitál, tím pádem je tam větší risk. Takže můžete buď o víc přijít, anebo víc získat. Vlastně taková jednoduchá definice páky. A potom jsou tady vlastně ty dva druhy páky, což jedna je fixní, která se prostě udržuje stejně, a to je většinou právě na těch propůjčtech, který obchodujeme. A cross páka, ta se nastavuje už se svým vlastním kapitálem, kdy se ta páka pohybuje podle toho, kolik máte zůstatek na účtu. Každý z těch typů má prostě výhody a nevýhody. Že vlastně vy, když se propadnete třeba ve svém kapitálu ze 100 na 90 tisíc, tak ta páka se sníží, tím se vlastně hůř dostáváte nahoru, ale zároveň je menší šance, že o ten kapitál přijdete. A fixní páka, to se pořád pohybujete stejně, ve stejném rozmezí, ale je tam větší risk, že o ten účet přijdete. A je to pomalejší, samozřejmě. Potom business model prop firm. Tak prop firmy už jsme si tady tak jako zmiňovali, což to obchoduju vlastně já, ta kapitálová arbitráž. Ty vlastně nabízejí ten kapitál, který vy si vlastně zakoupíte za nějaký vstupní poplatek. To je vlastně třeba ta 100 000 výzva, že vy si koupíte od té firmy třeba za 10 000, 100 000 dolarovou výzvu a vy ji pak vlastně obchodujete s tím jejich kapitálem. Jediná věc, která tam je a je důležitý zmínit, je, že o ty peníze nepřijdete. Vy to, co tam vložíte na začátku, to je maximum, o co přijdete, ale nemůžete se dostat do dluhu. Je strašný zachránce právě při těch začátcích. Takže proto bych tady tu kapitálovou arbitráž jakoby doporučil asi všem, abyste prostě neobchodovali třeba se svýma poctivě naspotřenýma, nevím, třeba 50 000 z brigády ještě, abyste si to prostě usnadnili a koupili si něco levnějšího s tím, že máte několikanásobnou možnost na zisk a je tam taky několikanásobně vyšší. Vlastně, když si to tak vysvětlíme, tak je tam, myslím, asi 8krát větší ROS, což je vlastně Return on Investment, vlastně návrat z toho, co jste zainvestovali. 8krát, dejme tomu, když já zaplatím těch 10 000, tak já mám možnost na to získat 80 000 během třeba první výplaty. Takže ono vlastně ten vstupní poplatek je vlastně nic. A můžete si to dovolit vlastně 8krát koupit, 8krát selhat a 9. to splnit a vlastně se vám to vrátí všechno během jednoho účtu. Ty, když máš ty zisky vlastně do 50 000, tak to nemusíš danit, tím pádem se nemusíš ani nikam zapisovat, ale pokud ty zisky už přesáhneš na těch 50 000 za rok, tak už musíš dělat daňový přiznání. Ale ono se to dá i chytře obejít tak, že ty si vlastně vytvoříš kryptopeněženku, kde nejseš nikde zapsaná na sebe a utrácíš ten kapitál přímo přes jejich tu kreditku. Tím pádem to nejsou transakce mezi tvojí bankou, která by to zjistila, ale mezi tou kryptopeněženkou. Takže to je taky jeden způsob. A potom tady máme ještě vysvětlení A-booku a B-booku. Tak A-book je jednoduchý v tom, že A-book je vlastně taková ta strana, kde vy vlastně obchodujete ten reálný kapitál, zatímco B-book je ta druhá strana, která vlastně simuluje ten A-book. Tím pádem prop firmy využívají ten B-book, protože vy, kdybyste investovali třeba peníze do A-booku, ty trhy vlastně hnedka reagují s tím, jak to koupíte nebo prodáte. Takže vy, když vlastně nakoupíte třeba ten Bitcoin v A-booku, kde na to ta cena reaguje, tak vy ho chcete nakoupit a třeba vám to díky té velké změně chce padat dolů, zatímco B-book to jenom kopíruje a ten trh o tom jakoby neví, takže vy vlastně nemáte tak velký riziko, že padnete dolů, protože to je jenom vlastně ta kopírace. A to používají právě ty pro firmy jakoby všechny, myslím. Kdybyste nevěděli vlastně, jak tady ty firmy na tom vydělávají, vím, že 95% traderů z celého světa na tom není profitabilní, že jako hodně lidí to zkusí a selžou, prostě třeba hnedka v prvním měsíci, nebo jsou dlouhodobě ztrátoví a jenom 5% z nás to vlastně zvládne, překoná tady tu hranici a potom na tom dlouhodobě vydělávají až vlastně celý ten svůj život. Pokud máte teda nějakou pevnou strategii a udržíte se hlavně myšlenkově, je to hodně důležitý. Protože ono, když tam pak máte nějaké větší ztráty, tak vás to dokáže psychicky zdeptat. Vlastně to může rychle skončit. No. To jsou vlastně ty první, že vlastně nezvládnete tu challenge, tím pádem vy, když nesplníte ty jejich podmínky, vám tu výzvu vlastně smažou. Dejme tomu, když třeba přijdete o 10% jejich kapitálu, tak oni vám vlastně smažou účet, abyste nepřišli o víc.
to je vlastně jeden způsob. Potom je kopírování dat z tradeů. Tím pádem vy, když jste profitabilní a vyděláváte nějakou svoji strategii, ta firma z toho vlastně vydělává, protože vás kopíruje, ale na tom A-booku, který pak ovlivňuje tu cenu. Takže vy, když máte nějakou super secret strategii například a zjistí právě for traders třeba nějaká funded společnost, že vám tohle funguje a vydělává vám to dlouhodobě, tak ona vás skopíruje a používá to samé, co vy. Tím pádem oni vlastně se svým vlastním kapitálem jsou pak profitabilní taky. A nebo je prodej dat a statistik. Vlastně vy to, co obchodujete, jak obchodujete, kdy otvíráte pozice, kde je zavíráte, jak si nastavujete ty pozice podle toho, kdy chcete vybrat tu cenu, anebo kdy ji zastavit. Ty data vlastně prodávají ostatním firmám. Takže dejme tomu, když třeba budu chtít obchodovat Teslu a budu na ní dlouhodobě vydělávat, tak oni si můžou koupit moje data, tím pádem už budou počítat s tím, jak vlastně obchodují tu Teslu a oni si ty svoje ty vlastně grafy budou měnit tak chcou. Tu cenu vlastně si budou určovat tak, abych na tom pak třeba nevydělal. Takže proto se musí hodně upravovat ta strategie a nemít pořád tu stejnou, protože dlouhodobě to nejde. Takže vlastně je důležité se přizpůsobovat těm trhům. Každopádně ty pro firmy jako nabízí na základ asi ten nejlepší způsob, jakoby prostě jak začít. Vy od té doby, co z těch prop firm vyděláte třeba 5 milionů a budete mít jakoby těch 5 milionů liquid cash, tím pádem třeba na účtě prostě, že vám to leží a bude vám jedno, co se s tím stane, tak to pak všechno třeba můžete hodit do nějakého brokera, ale budete obchodovat se svým vlastním kapitálem a pak už na tom můžete vydělávat dál. S tím, že nepotřebujete vlastně už tady ty prop firmy k tomu, aby vás nějak ovlivňovaly v těch podmínkách a tak. Tady jsou vlastně moje výsledky ještě za tu dobu, co jsem obchodoval jako trader. Tak máme tady, že ocenění hlavně na euro-dolaru, na tom jsem měl asi nejlepší výsledky, tak jsem vlastně v jeden den byl top 1% traderů vlastně z celého světa. A potom tady jsou další ocenění, že vlastně dvakrát top 5% a dvakrát top 10. Takže zdravím vás lidi, už je čtvrtek večer, po meditaci a po fitku, krátkým protažení, takže super. Včera jsem měl tu přednášku, což to jste vlastně před chvilkou viděli, ta dopadla skvěle. Sice byla hodně dlouhá, trvala mi asi 22 minut, takže jo, lehce se to protáhlo, ale co se dá dělat. Každopádně moje projevovací skills nejsou ještě nejlepší, zjistil jsem to vlastně díky tomu, takže jediný, co mi teďka pomůže, je trénink, ale k tomu se prostě časem dostanu. Taky jeden z mých cílů je pořádně se projevovat před velkým publikem, což doufám, že se mi vlastně splní a že něco takového zvládnu, takže je to vlastně čistě jenom na mě, jak se s tím pohraju. A každopádně dneska bych řekl, že nebyl zase tak produktivní den. Normálně jako vždycky jsem si dal trading akorát s tím, že jsem měl zase ztrátu. Tím pádem jsem vlastně pořád v plusu, protože úterý jsem vydělal $66, dneska jsem prodělal $28, tím pádem jsem $30 v plusu. Moje 2:1 risk reward tak vlastně vychází pořád krásně, takže já si můžu ještě dovolit jednu ztrátu, což žádný nátlak nemám. Myslím si, že ta strategie je dost funkční na to, aby mi vycházela dlouhodobě, takže stačí jenom pokračovat, pořád je to tradění, vlastně nevzdávat se a hlavně zvládat psychiku, protože psychika v tady tom hraje velkou roli. Takže teďka se vlastně půjdu pořádně prospat, protože zítra mám celkem produktivní den, bude to hodně produktivní den, budu muset stihnout fakt hodně věcí. Jsem strašně rád za tu meditaci, protože mě to mega uvolnilo od těch myšlenek, který jsem měl celý den. Teďka jediný co, tak myslet na přítomnost a na budoucnost. Uvidíme se v pátek, uvidíme si vlastně v pátek stihnu něco natočit, protože s těma vlogama je to takový složitější, malo se na to moc jakoby času nenajde a hlavně záležitosti, kdy já vlastně budu natáčet, tak těch příležitostí taky není tolik. Chci to udržet aspoň měsíc, aby to vydrželo minimálně měsíc a potom uvidíme vaše ohlasy, jestli se vám vlastně tady ten formát videí líbí, nebo jestli bych to měl změnit třeba jenom na trading, což by asi většinu tady zajímalo, ale každopádně můžete dát vědět do komentářů, co by se mi líbilo vám. Můžete nám poslat vlastně nějaký like, odběr, dát si zvoneček, abyste nepřišli o další vlogy, každopádně máte se na co těšit. Já si myslím, že to tady tím ukončím, v pátek se vidíme. Uvidíme vlastně, co všechno mě čeká, jestli vůbec něco z toho natočím, takže tak. Ale teďka už si jdu dát spršku, meditaci mám za sebou, takže
backtesting a journaling mám taky, ten jsem stihl vlastně ještě předtím. A jediný, co mě čeká, se pořádně nachystat věci, užít si prázdniny.